Ahoj všichni, tady Vašek a dneska se podíváme na Valorant Champions Bundle 2024 a mnoho dalšího. Jako je nový agent, kdy vyjde a co to bude za typ agenta. Potom moje pickems, ale i vaše pickems, co budete moct získat, když budete správně typovat, jaký týmy vyhrajou. No a samozřejmě, co budete moct získat, když budete se mnou společně koukat na Champions, už to budu zdržovat. Přeskakuju tady na tuhle ten záběr, kde se podíváme na Champions skiny. Pokud se rád, že ty update videjka vycházejí, vždycky jednou za čas budete nechat like. Pokud to bude hodně lajků, budu vědět, že chcete taky update videjka sestříhaný, pěkný, ready. Jdeme na to! Bez zdržování, tady máte EG Potter, která bude říkat tomu něco. Phantom a Katana jsou v tomto Champions Bundle. Ano, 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 nejpropracovanější podle Riotu, podle Valorantu, nejpropracovanější skiny, co kdy byly. A jdeme se podívat na to, co tam všechno je. Nová animace, pokud se tady všimnete, potom se ukážeme, možná budeme mít gambadýsky a na noži, se spekuluje. A možná to jenom součást skinu, nebudu teď předvánět. Tady máte Phantom gameplay, jak s tím hraje. Level upuje se to jako předchozí Champions skiny, ale úplně novým stylem. A nejlepší, nejpropracovanější finisher, co kdy byl, koukujte na to, I am lab kuličky, podle toho, kolik zabijete lidí, když ace, tak 5, plus, když do toho vlezete, tak budete moc emotovat takové Fortniteu, to si všechno taky ukážeme, insanita, pokračujeme. Tak ukáž, feature ještě jednou. Ok, tady vidíte, vevnitř se to točí jako v Ionu, trochu to klidně přidám tady, zní to skvěle, tady máte zvuky. Je to velice sweet. Je to upgrade od 2027 Phantomu určitě o dost. Ok, a tady tak se level upuje. Po 3, 6, 9, vidíte to, 12, 15. Ok, ale to nekončí, na 24 to nekončí, pozor. Nová feature, máte 24 maximální level, ale pokud jste top frag na celém serveru, tak se to evoluje ještě do celý zlatý, do celého zlatého Phantoma, to mám já nejradši. Zlatou, takže koukujte na to. Nový bannery máte, který se taky level upujou. Koukujte na to. Jakmile budete top fragger na serveru, tak dostanete 1000 aura. Koukujte na to. To takhle praskne. Má to jako trofej. No a potom finisher. Můžete trhat i lobby nebo ISO kuličky. Ale jako bonus, můžete vníst dovnitř, pod ten champions a potom se takhle zoomne ven. A budete mít pózu. Tohle to chci vidět ve hře, nechápu vůbec, co to má být, ale prostě budete moct vysít, chytnout tu trofej, nebo možná i nějaký váš tým, když vlezete pod to. Extrém. RIP FPS, ale insane. Katana, Inspect, novej Inspect, podle mě nemá nikdo žádný jiný Inspect takovejhle. A tady vidíte přívěšek Champions, a lidi spekulují, že tam budete moct dát jakýkoliv přívěšek. Kdyby tam bylo jakýkoliv přívěšek, tak to je insane upgrade nožíků a určitě jsem fanoušek toho. Tady máte zvuky. A taky se level upuje. OK, takhle zlatá katana, no tak to je insane, kámo. Aha, to jsem ani nevěděl, to jsem si všiml až teďko po několikátý, že to koukám. Wow, ano, je to flex. A samozřejmě, ano, jak tady říká Potro, tím, že to koupíte, tak 50% nebo kolik? Prostě určitý procenta z toho bundlu jdou se rozdělit mezi VCT týmy a VCT hráči, takže prostě můžete tuhle tím podpoříte prostě i svoje hráče, když to koupíte. Což je paráda. Emote vypadá insane a to by mohlo znamenat nějakou budoucnost, jak už emotování overall, anebo skinů na agenty, protože tady si můžete prodnout svýho agenta, protože to chápu správně, takže to je blaznovství. Napište do komentáře, co o tom myslíte, nezapomeňte tam hodit like a přemýšlím, jestli mi co tady vynechal. No FPS to se žere hodně, tady máte ještě jedno to levelování, kill animace insane. Já bohužel nehraju Phantom, ale i tak si to koupím hned, jo, protože jo, i ten nožík je insane. Cena by mohla být dohromady cca 6500, Valorant pointů, což je docela dost, ale vždycky to tak je s Valorant Champions bundlama. Bude to omezený, no přes toho ten event, pak to nepůjde už nikdy získat. Já jsem tuto chybu udělal 2021 a doteď nemám Champions karabit, já jsem z toho velice smutný. Tohle to určitě koupím, i když FPS mi to sežere extrémně. A jo, zahraju si Phantom a vyzkouším. Myslím si, že to bude moc příjemný a chci vyzkoušet tu animaci, kámo. To je moc pěkný. Takže by to mohlo moc znamenat prostě skiny na agenty, přívěšky na nožíček, uvidíme, co to bude, ale moc pěkný. V jet ručičkách to vypadá moc krásně. A jak říkala, podpořit si tím VCT týmy, tak se podíváme, o co jde, pokud náhodou jste zběhlí tady ve Valorant Champions Tour. Koná se mistrovství světa ve Valorantu, Valorant Champions. A my u toho budeme, Riot nám povolil na to koukat, takže na to, že koukat na každý zápas, na druhém kanálu budu vycházet z toho, že tak sestři a tak dále, to je jedno. Teďko se jdem podívat, co to znamená pro vás. Tak, týmy už jsou rozrazen, tady vidíte prostě skupinky, OK, grupa A, B, C, D, dával jsem na TikTok, na Instagram, na Short jsem dával, jak ty grupy vypadají, co se tam pikuju, když tak dáme nějaký full pickem se, jak jsem se rozhodoval na druhý kanál, a tady máte prostě týmy, OK? A co pro vás je důležitý,
je, že nově budou poprvé do hry přímo dan typy camps. Už od dnešního dne by to tam cca mělo být, kde uvidíte vy mezi svýma kamarádama, jak jste úspěšní, kolik máte bodů za to, kolik jste si typli, v jakém jste percentilu. Plus, máte tady odměny, pokud poprvé si dáte nějaký pick, dostanete tady sejčku jako spray. Pokud budete top 50% ze všech lidí, dostanete tady gambady, nějaký jejich asijský Lego. Tady máte zlatý Lego a tady jeden z nejvíc vzácných, i sami vyvojáři tady říkají, nejvíc zácných věcí, to je ten title 100%, pokud dáte celý Champions správně. Což se já pokusím, ale myslím si, že není šance. Tady dokonce říkal, že v LoLku se tohle to nepovedlo. Od roku 2021 toto nikomu nepovedlo. Ani v LoLku, ani v Valorantu jsem to pochopil správně, takže to je insane. A my se o to pokusíme. No a potom samozřejmě, pokud budete koukat se mnou společně na Valorant Champions Tour na Twitch Team Monocancer od 1. srpna do 24. srpna dostanete spray tohoto zlatého pingvína do hry. Stačí nekoukat třeba půl hodiny, vždycky to dostanete. A potom tady a Champions finále, bohužel bude přívěšek, ale bude to ta kartička, což je furt fajn, lepší než title. Máme tady tu jetku pěknou s Astrou, počkám, to ukážu celý. Tady by se měla vidět víc, tady máte jetku, Astru, Sovu, Harbor Sky a jsou tady hezky nějakým tom soulu asi, bych typl si, kimonech. Je moc pěkný, já jsem se na to ohakl, který azijský, nebo jak se to dá říct, takže krásné. Tak, teďko se v rychlosti podíváme na moje pikem, jak jsem vám slíbil. A mezi tím si někde vám na tajněčku ukážu toho nového agenta, nebo jakože o co go, a kdy přesně by měl vyjít, to jsem vyčetl z internetu. Tady máme teda Champions, tak jak jsem sestavoval svůj pikem, dám se na druhý kanál, teda celý, teda jenom zrychleně. Si myslím, že Fnatic se kvalnou, DRX se kvalnou, tady máte ty zápasy rozepsaný, jo. Group stage se hraje od 1. do třeba 11. myslím srpna. Je první grupa tady Fnatic, DRX myslím, že postoupí. V druhé grupě, to je pro mě skupina smrti. Tam bohužel máme Heretics, který neměl tolik formu. Genji, Sentinels, OnePlus Phoenix. Myslím si, že postoupí Genji a Sentinels. Nebudem to nějak super dlouho rozebírat, protože už takhle to tvrdíku je obsahy jako blázen. Třetí skupina, podle mě nejjednodušší skupina na typnutí si, kdo postoupil, to Leviathan a Vitality. Další evropský tým měl jako formu jako blázen. A skupina D, druhá podle mě nejtěžší skupina na predikce a na overall. Chudáci EMEA, tady jsem dal, že prohrajou zase evropský tým, protože si myslím, EDG budou hodně ostrý a G2 Paperx ještě ostřejší, takže nakonec to kvalnou takhle oni. To jsou moje predikce. Projel jsem je tak rychle, že jsem vlastně to nedokázal všoupnout mezi to, ale tady máte Valorant Update, to je legitimní stránka, kde máte Agent Reveal, je konfirmutý 23. srpna, což nejsou Champions, jakože finále, to je 25. myslím. Takže zvědavé, jak to udělají. Myslím si, že je takhle reveal. Jo, pardon. Reveal, odhalí se ten agent 23. na Champions 25. bude pro mě show match, první gameplay, kde si Tarik a spol takhle zahrajou zase toho agenta. Má to být iniciátor a vypadá to trochu jak Zira prostě z LOLka. A všude všechna tematika je tady v těch nekořnech, co to je, v těch trnech, prostě trnovitých jakých stoncích. Takže podle mě to bude meta. Podle mě to ten agent by mohl být meta. Fakt to je všude. Pak ještě rychlý dvě malé novinky, nebo větší a menší, ale vyšel nový Valorant Champion Song, ten má to tady super power. Na ten jsme taky koukali na Twitchi. Za mě to je takový víc do holčičího stylu, ale furt se mi to líbí. To je prostě K-pop styl. A refren je docela trendy a myslím si, že k tomu bundlu se to bude furt hodit. Baví mě to, mám to jako v playlistu, mám to na repeat. A potom ještě jedna věc, kterou byste neměli asi mysnout. Máte tady novou Champions Apparel, to znamená limitovaný prostě oblečení, moc pěkný, tady máte ukázky. Takže se čekněte Valorant jejich merch store, kde můžete to koupit chvilku. Super nová tričko, tady ta mikina, tady ta skládací bunda, další mikina, potom ta červená, moc pěkná tady. Většinou to bývá hodně rychle pryč, takže si to určitě čekněte a když tak si něco kaufněte. Jsou to vždycky moc kvalitní věci. No tak já rovně jsem nic nevynechal, přijím, že jsme to proletěli docela krásně. Chtěl jsem tu tvrdku udělat update, lomeno setup pro vás, aby to nebylo moc dlouhý, na Champions, který začínají už teďko za 5 dní, za 4 dny, 1. srpna, vyšlímu na Kanzer, budeme tam skoro každý den, až na výjimky, od 10 od rána budou zápasy, pozor, zápasy od 10 od rána, první a druhý od 1, takže streamy trochu provodíme ten měsíc, možná, budu streamat prostě kránu a až do večera, večer to vypnu, na rozdíl toho, že to večer zapnu jako normálně, takže opatrně, ať to nevysnete, na druhém kanále taky Kanzer budou potom vycházet zápasy průběžně, tady na hlavním kanále budou vycházet nějaký updaty. A tak, napište do komentářů, co si myslíte o novém bundlu, co byste chtěli, ještě tak nějaký další video ohledně Champions, jestli jsi mi něco tady vynechal. A teďka je fakt to období roku, kdy Valorant je popin, takže si to užívám. Doufám, že i vy, pokud na hrou stenu, jste nechat odběr se zvonečky, vychází tady každý 3 dny nový video na tom hlavním kanále, na druhém kanále vychází klidně každý den video, takže určitě tam taky nechte odběr zvoneček. Sdílejte kamarádům, tohle ten bundle, je to šílenost. A jo, jim se na Twitchi, na Instagramu a tak dále. A tady máte ještě nějaký super video týmu pro vás, anebo poslední nahraný. Díky moc. Zatím papa, ahoj.